Ty vole, tohle, to je maso. No jo, no. 15 litrů, ty vole. Jo, tak tohle, to bude mašinka, hele. To bude mašinka. Je, čau! Čau! Koukni, mám novej mobil, dotykovej za 15 litrů. Kamarád, ten se nesaká, ale bomba v kouč, jako pár všechno. Aha. Ale prosím, já musím na základ, jo, políme to, políme to. Tak se mi zdá, že toho hajzla dneska pěkně vypeču, já mu dám novej. Ten se bude ještě dneska dít. Já radši nezim. Jo. Kurva. Do piči, ne, ty vole, ne. Jak jsem mohl ztratit mobil? 15 litrů vajzlu. Ty vole, za prvý. Si půjdu já, za druhý mi zabije fotr. Ten... Papu. To můžu vysrat, kurva. No počkej, ty hajzle, já ti dám. Mobil dostaneš, ale uvidíme, co na něj říkneš. Čut! Já si dám, ty mi nebudeš věřit, jo? Ty mi nebudeš věřit, jo? Tak... Co to je? No, fuj, jo, tady, ty, co to je za pičovinu? Ne. Je, hele, kámo. No koukni, jaký kokot někdo by mě jenom máme, jo. Ty vole, já mám 15 litrů vajzlu. Ty svině jedna. No. Máš další pomstu na světě, kamaráde. Počkej si znova. Máš 2 sekundy náskok. Blah!